Násobení číslem 3, tři, strana 13, cvičení 3. Jakým způsobem vypočítáme, kolik předmětů měla Eva? Správnou možnost označte křížkem. Přečteme si zadání první úlohy. Honza měl šest pastelek. Eva jich měla třikrát více. Co znamená třikrát více? Násobit třemi. Zde je násobení, zde je sčítání. Vybírám násobení. 6x3 rovná se 18. Pastelek měla Eva 18. Roman měl 3 knihy. Eva jich měla o 3 více. Co znamená o 3 více? Přičítání. Zde je násobení, zde je sčítání. 3 plus 3 rovná se 6. Knih měla tedy Eva 6. Sešity a David. David měl 4 sešity. Eva jich měla třikrát více, tak znovu násobení. Kde je násobení? Zde je násobení, 4x3 rovná se 12, sešitu má naše Eva 12. Kontrola řešení, myslím, že správně, ale tohle bych chtělo ještě procvičit tady. Slovní úlohy, jdeme je číst a vybírat správný příklad. Marta namalovala šest obrázků. Dita namalovala o tři obrázky více než Marta. Kolik obrázků namalovala Dita? Namalovala o tři více. Přičítáme, sčítání, a kde je ten správný, 6 plus 3 rovná se 9. Vybírám, pokračuji. Lukáš koupil čtyři buchty. Martin koupil třikrát více buchet než Lukáš. Kolik buchet koupil Martin? Třikrát více násobíme, čtyřikrát tři rovná se dvanáct. Vybírám a tentokrát nezapomenu na odpověď. Martin koupil dvanáct buchet. Veronika nazdobila sedm perníků. Alena nazdobila třikrát více perníků než Veronika. Kolik perníků nazdobila Alena? Třikrát více násobíme, 7 krát tři rovná se 21, 21, kolik perníků nazdobila Alena? Odpovídám, Alena nazdobila 21 perníků. Jarda napsal 9 řádků. Pepa napsal o 3 řádky více než Jarda. Kolik řádků napsal Pepa? O 3 více. Přičítáme, vybíráme ten správný výsledek. 9 plus 3 rovná se 12. Takže Pepo napsal z 12 řádků. Eva vyčistila dvě okna. Blanka vyčistila třikrát více oken než Eva. Kolik oken vyčistila Blanka? Třikrát více. Vybírá mezi násobením. 2x3 rovná se 6. Blanka nám vyčistila 6 oken. A ještě jedno. Pepa přečetl pět knih. Leoš přečetl o tři knihy více než pepa. Kolik knih přečetl Leoš? O tři více. Vybírám ze sčítání, kde je správný zde. Tak, Leoši ty si přečetl osm knih. Máme hotovo, máme to všechno správně. Za dvě a půl minuty, takže vy se vrátíte ke třetímu cvičení. Udělejte to. No a třeba si procvičujte znova na nějakých slovních úlohách.